stejně tak já můžu nejezdit svoji obranu, já pak přidám svůj útok. Jestli bude první moje obrana jako nožem, nebo rukou, nezájem. Prostě jsem tady, jsem tady, můj cíl není ta ruka, to jenom aby bylo jasné. Můj cíl je prostě ty. Protože když tě říznu do ruky, může ještě pokračovat nebo ne? Může. Ale když tě říznu sem, tak je to menší pravděpodobnost. Kdybych tě říct, jo, tak ho možná nezastav. Až za pár sekund, jo, možná půl minuty. Ale když uděláš to sami, jsi schopný říznout, to není to o tom, že ho to bolí, to je o tom, že nemůže říct, protože jeho balans. Tohle fyzicky nemůže. Zatímco když se budu bránit, to je jedno, budu se bránit, řežeš dál. No, i kdybych měl nůž nebo já něco, a já ho říznu a řeži dál. Proto jsem chtěl držet balans, na tejtí. To je ten tlak dolů, to průmí. Já ho říznu půl dál, dokud nepřestane. To samý stejná věc. Cít sem, tady mám mnohem větší pravděpodobnost, že zastavíš. Tady nemám. Takže teďka, jestli půjdu dovnitř, jestli půjdu ven, to není záleží. Že přesně takhle na vás to nikdo nezaví. Ale přesně, třeba takhle jo. Alfred Hitchcock, no, věděl. Cíl, chceš ty, ne tady, nedělejte to. Dobře, tlak domů. Kdyby šel hodně rovně, tak může zajít zvenčí. Ale já to nerozhoduji. Já prostě jdu na ní. Jestli to bude zvenčí, nebo jestli to bude zevnitř, to záleží na ní, ne na mě. Okay? Ale kruhový pohyb to jakoby je. Protože já jdu do něj, ale dělím dopad je dobrý. Ten kruh není tolik, ta ruka samozřejmě tam dělá, a to tělo. Je tam ten padá. Tam je úplně jiná váha. Jakmile budu tady. Když mám možnost, ať už mám už nebo cokoliv, bude na mě a budu kdekoliv trošku jim, tak prostě moje energie bude mnohonásobně větší, než když to bude naopak. Já vím, co dělat, ale prostě on má to. A teď třeba dává to smysl ohnout, protože prostě ho má, pokud má větší sílu, má větší výhodu, teď není úplně podmínku zmizet z té rány. Ale zase, nevyřešil jsem ten celý problém, který on bude pokračovat. Ale cílem je, no to nenechaju jestli dělat. To znamená, když se začít, tak já kombinuju svoje útoky, protože já nevím, jestli říznu tady, jestli půjdu sem, jestli půjdu sem, nevím, čím on prostě zaujde. V momentě, když si zaujdu, jenom kombinuju svoje útoky. Jo? Já nejdu primárně po jeho ruce, nebo primárně po jeho, to jsem chtěl, abyste mířili na ně. Ale ne kam přes útočí, to je můj cíl. Okay. Takže ne, že chci říct na ruce, pak po hlavě, pak ne. Já nevím. Ve skrimě máme takzvaný princip boxu, kde chci zůstat v tom boxu, v kostce, v té krabici, jo, která je stále proti nám. Okay? To znamená, já v celém tom boxu vlastně půjdu do života. Podobně jako když vezmu čísel ve Wing Chunu, znamená, když děláme čísel, tak co děláme ve skutečnosti? Kontrolujeme celý ten prostor. No. Kdekoliv v tom prostoru, jo, jsme schopni jak útočit, tak se bránit. Jo? Proto ve stejném prostoru, teď tady, to je pořád v něm. To je můj cíl. Jestli budu blízko, nastřed nebo daleko. To znamená, váš cíl je řezat kdekoliv v tom prostoru. Jestli to je tak, jestli to je tak, jestli to je tak, jestli chcete voda, to je na vás. Okay. Samozřejmě hlava je OK, jo? Ale nikde jinde. Jo? Že můžu nakrátko, můžu na střed, můžu na dlouho. To znamená, to je můj cíl. Zapojte tělo, kruh. Všimněte si, že moje ruka je zároveň úder. Tak je to ten úder. Když už víte ze 6 čísel, že to funguje. Okay. No, tady to funguje taky, když tam váhu dopředu. No, jsem tady, to samý tohle úder.
už to zvedá, ale furt řežu. Ale jenom tady. Blíž, někdy dál, někdy ještě dál, ale furt se vracím a navazuji. Jako nekonečný řez. Když pomalu budeš kamkoliv útočit, tak všimněte si, já teď co to stihnu, protože on vyšel zvenčí toho boxu, mě zajímá, co je uvnitř toho boxu. Okay? Takže on když zaútočí, bum, já stále jdu dovnitř. Ale pokud on už se nachází uvnitř boxu nebo dostat dovnitř boxu, tak teď musím řešit ten problém. Je to tak? To já nemůžu jít sem, pokud on už je uvnitř mýho boxu. To o co jde? Já se nesoustředím na tu ruku jako takovou. Já se soustředím na celý ten box. A jakmile tam prostě něco vidím, tak potom. Jo? Tohle je můj deštník obrany. Okay, Iron Door. Jo, jakmile se ocitne něco pod tím deštníkem, tak to rozsekám. Jo, jde. Okay. Okamžitě. Ale to, co je venku, mě nezajímá. To lítá na jiný stav. Jo? A to, co lítá na mě, tam mě to zajímá. No, jakmile trefím třeba tu ruku tady, pokračujte dál, cesta je volná. To jsem ho říct. Bang, pokud naopak vidím, že ne, že on dokáže říct, OK, musím znovu se bránit, a teď můžu znovu útočit. Je volno útoč. A teď zase je obrana, tak se musím bránit. Jo, volno útočím, není volno, bránit se. To znamená, musíte jít krátkou, střední, dlouhou, nahoru, dolů, ale všechno z boku. Ale nemá kudy, zkus mě napadnout z boku. No, z boku. Můžeš se pohnout. Víte to, já nepotřebuji, protože on musí obejít mě. To je ta výhoda. Já nemusím teď tady takhle zůstat, to je boha. Nemám důvod, když teď jsem v nevýhodě, teď on nevíš. Teď to bude svůj výhodu. Okay. Já jsem tady, on útočí. To je můj box je furt tady. Box je tady. Je pořád. To nezajímá. A pokud mě chceš překvapit, jo, ale jenom rychle uděláš tak, jak dostaneš si říct, bum, tak se musíš otevřít, tak? On musí otevřít box. Takže přesně, protože mnoho lidí pak řeší, no jo, takhle nikdo neútočí, co když to teď to začne švihat. No to nezajímá, to nedošáhneš. Ale jak budeš jít teď, tak teď jsem otevřel jemu svůj box. A on v tu chvíli musí do mě vstoupit. Jakmile on změní úhel, aby mě někam dostal, tak se mi vlastně mnohem víc otevře. Jo? Cíl není 100% zasáhnout ho hned, dělat jakoby řez a jít po něm, protože já bych se taky mohl. Jo, když ten soupeř bude prostě, já nevím, švihat, nebo tam se k tomu chystat, je tak, můj cíl je uchránit ten prostor. Jo, řezat ten prostor. A teprve pokud budu vnímat, že ten prostor je mi, ať už potom řeznu ne, tak pak teprve můžu jít, ale ne pokaždé. Není to pokaždé, není to tak, že ho nevříznu. Já nemám jistotu, že jsem ho zastavil. Jo, proto tam musí být, to je jedna z věcí, proč do té rány, to, co jsme dělali na začátku, tam musí být dobrá síla, dobrá stabilita. Když zaútočím, jo, já prostě musím mít balans. Jo, když on bude chtít silnější ránu, tak prostě nesmí projít. Musím být silnější, stabilnější. Pak můžu něco dělat, ať už to bude obrana nebo útok. To samý funguje s tímhle. Okay? To znamená, já nemůžu šmrdlat po jeho ruce. Jo? Můj cíl je furt stejný. Ten pohyb furt stejný. Jo? V okamžiku, kdy on točí, stejný princip. Jo? Pomalu. Jsem tady, bouchám vlastně kdekoliv, když to měníš, bam. Tak kdykoliv se pohneš jinam, já furt kontroluju tu pozici. OK? To je to stejný princip. Ale pokud jdu po tvý ruce a ty budeš pokračovat dál, už nemám tolik energie, abych ti mohl dostat. Stejná věc potom, když budeš to samý, no musíte tady. Pokud se stane tohle, když tam točíš, tak je to stejný koncept. Furt zůstávám v boxu. Pořád stejný princip. A nejde mi o to rozhodně trefit jeho ruku. V žádném případě nikdy. Tady. A to je moje hlavní idea. Jo? Udělat tohle. Ale i kdybych to pomalu, i kdybych to nestihl, on to změnil, já můžu taky názor. On změnil bum, já mám dvě ruce. Jsem tady. Bang. A teď možná ta rána vyjde. Jo, ale můj cíl je furt tohle. Takže když útočíš, já jsem tady, on to chce pokračovat, bum, jsem zase tady, jsem tady. Jo, takže nezapomeňte, že já můžu navázat, on chce navázat a já můžu navázat. Jsem tam, pokračuje, bang. Ale samozřejmě tohle nevydržíte dlouho.
Proto moje rána musí být taková, aby. To je ta výhoda. Ale furt nezapomeňte, že tohle je lepší. Jo, tohle je lepší. OK?